Z dalšího výkladu, milí vodnáři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jdeme na to. Jdete svojí cestou, na které máte jakoby obavy. Obavy, strachy. Zda tahle ta cesta, kterou jste si vybrali, jestli vůbec ještě na tuto cestu vůbec máte. Se na to máte dostatek energie, dostatek odhodlání, dostatek úplně všeho? Najednou jakoby se hodně tímhletím vracíte zase zpátky do své minulosti. Do minulosti. Jsou věci, které jste vypustili ve svém životě. A zase jste to nějak nazbírali při této cestě. Udělalo to taky to, že udělala to máma, aby vás tohleto způsobila. Ať si to uvědomujete, nebo neuvědomujete některý z vás, ale máma. Nějaký jakoby věci ze své minulosti skrze svoji mámu nemáte v sobě vyřešení. A to právě teď strašným způsobem vylízá na povrch. Ať jsou to jakýkoliv věci, co z mámu nemáte v sobě, nebo nevyskřený slova, které jste si nevysvětlili, věci, které jste si nevyříkali, nikdo to má, že jste si něco nevyříkali, nikdo to má něco jakoby nedokončený prostě proces skrze svoji mámu v sobě. Ať to máte každý z vás jakkoliv, tak tohleto najednou se vám jakoby vrací tyhle ty vzpomínky, tyhle ty situace. Nikdo z vás už si přísahal, že do tohohle stavu a do této řeky a do těch situací už se nikdy nevrátí. Vrátíte jste se. Vůbec teď jste takový jakoby rozhozený, jo. Mi to strašně přijde, že jste takový strašně rozhozený vnitřně, situacema, lidma. Snažíte se mít nadhled, snažíte se, strašně vidím tady vaší velkou, velkou snahu. Vy se snažíte mít velký nadhled. Ale taky si uvědomujete a máte z toho jakoby i strach, že s tou mámou, skrze tu mámu, s tou mámou něco končí. A bojíte se toho neznáma. A co bude dál? Snažíte se jít svým životem dál. Snažíte se i propustit tyhle ty strachy. Ale vůbec nevíte, jak tohleto vůbec správně uchopit. Tak, aby vám vnitřně bylo lépe. Nejenom jako kdybyste trošku tápali sami sobě a ztratili směr. Ale nemusíte se bát. Tohle je jenom dočasný. Nebojte se toho. Ono to přišlo, abyste to v sobě uzavřeli. Teď máte tu šanci. Jestli se jí chopíte, je jenom čistě na vás. To je vaše volba, vaše vůle. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.